jejich láska bude zanedlouho spečetěna. Ano! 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 Jenže když dokonalou svatbu... Jsi zasnoubená. Svatby, tak ty jsou má specialita. Plánuje více žen najednou. Vím jen jedno, Karle. Já ty žensky nevěřím. Nemusí to dopadnout dobře. Očekávám, že se k sobě začnete chovat mile a vyřešte to rychle, protože svatba se kvapem blíží. Premiéra Mámy na nože. V pátek ve 20.15 na Joj Cinema.